Ahojky, já vás vítám u dnešního videa a dneska tady pro vás mám recenzi na knížku Opravdově šíleně řecky. Tuhle knížku mi poskytlo nakladatelství Baronet a já jim děkuju, protože jsem si mohla díky nim přečíst další knížku od Mandy Bagot. První knížku, kterou jsem teda od téhle autorky četla, tak je Vánoce v Paříži. Já jsem vám ji takhle chtěla ukázat, protože ta se mi taky moc líbila. A Mandy Bagot nastavila laťku hodně vysoko, protože tenhle ten příběh se mi líbil daleko víc a víc mě přinesl do toho místa, kde se ten děj odehrává. Jde tady o příběh Ellen, která má nevlastní sestru Lacey. A Lacey, když zjistí, že Ellen se rozešla se svým přítelem, tak jí napadne, že pojedou spolu na Korfu, aby si Ellen vyčistila hlavu a ona aby obhlídla místo, kde se chce se svým partnerem vzít. No a Ellen teda zpočátku si myslí, že to je blbost, že jí nic nepomůže, že prostě neví, jestli si bude schopna nějak vyčistit hlavu, ale nakonec se rozhodne, že na to Korfu pojede a seznámí se tam s jedním pracovníkem, který se jmenuje Jani, on je teda Bulhar. To vám říkám takhle dopředu, než budete knížku číst, protože to je jedna věc, která se mi tam hodně líbila, že jsou tam i jiný trošku kultury, protože ona je Angličanka a on je Bulhar, takže to se mi hodně líbilo. A Ellen hodně poznává na Korfu sama sebe, protože ona tají svoji minulost, nechce ji nikomu říct a myslí si, že by Janimu mohla důvěřovat a že by mohl být ten, který by jí mohl ukázat úplně jiný život, než doteď žila. Ale najednou, když vypadá, že všechno je úplně úžasný, že se jim tam hrozně líbí, tak se tam objeví nečekaní hosté, kteří pěkně zamíchají kartami, protože tam je spoustu intrik a je tam ale i hodně humoru v téhle knížce. A to se mi hodně líbilo, protože autorka na humor nezapomněla a mě hrozně tahle knížka bavila. Četla jsem ji asi týden, ale užívala jsem si ji a za mě můžu říct, že Ellen má super charakter. Byla sice kariéristka, která spíš je hodně na kariéru a nedokáže se tak odvázat, ale já jsem měla její postavu hodně ráda, hodně mě bavila a hlavní hrdina, který se tam potom přichomejtnul, tak ten byl taky super, ale za mě teda byla Ellen daleko víc sympatičtější než Lacey, protože Lacey mi přišla taková hodně ufňukaná a ve skutečnosti jsem jí pak už začala jako mít i nerada. Takže za mě tohleto byla docela dobrá knížka, já určitě doporučuji, abyste si ji přečetli, protože se mi líbilo to, jak autorka dokázala mě úplně do toho Korfu přenést a já jsem tam mohla strávit super chvíle, kdy tam byly prostě popisované ty pláže a jak měly koktejly, takže za mě tohle ta knížka je skvělá oddychovka, kort na tohle pěkný počasí. Zdálo se mi, že tam je i taková dramatická zápletka ke konci, i když teda konec nebyl úplně reálný a čekala jsem od toho trošičku víc, tak jsem si říkala, že to je typická oddechovka a že to prostě je takhle, že nemůžu čekat nějaký velký konec, ale za mě knížka byla skvělý odpočinek a já si myslím, že vy, co si ji přečtete, tak určitě neuděláte chybu, protože vás určitě pohltí a užijete si ji tak jako já. A dostala ode mě 4,5 hvězdičky, nedala jsem jí teda 5, protože mě tam jedna věc dost vadila. Vadilo mi tam to, že tam byly hodně chyby v textu, a to fakt hodně chyby v textu, že jsem si říkala, pane bože, tyjo, takový krásný příběh a ty korektoři to prostě nemůžou upravit tak, aby se to dalo pořádně číst. Takže si myslím, že tohle bylo trošičku od nich odfláknuté, ale mně se knížka hodně líbila a knížku, která má víc, ty letní noci si určitě přečtu, protože mě styl psaní autorky hodně baví a nadchla mě její tvorba, protože jsou to takové typické oddechovky, vždycky zasazený do nějakého prostředí, který já si maximálně užiju.
Takže to je pro dnešní recenzi úplně všechno. Děkuji, že jste se podívali, doufám, že si třeba některou z těch dvou knížek přečtete. Za mě teda tahleta je lepší, ale tady autorka začínala, takže si myslím, že to taky není špatný. Mějte se krásně a ahoj!